jedna. Ne. 100 pravá, 4 za gumu. Do levý 2 a 120. Levá 2, 120, levá 1, do pravý 1 přes horizont. Do levá 1, do pravý 1 přes horizont, do pravý 2 plus. Pravá 1 přes horizont, do pravý 2 plus 120. Pravá 2 plus 120, brzdí retardér zprava. Retardér zprava a za ním 80. 80, pravá jednička. Pravá jednička, 80, horizont je levá 1, horizont je levá 1, 200. Levá 1, 200 a na konci pravá trojka. Na konci je pravá 3. Pravá 3 do 120, levé 1. 120, levá 1, do 60, levá 1, levá 1, 60, levá 1 a 80, levá 3, prostý retardér zleva. Pravá dvojka do 30, levé 4 plus. Pravá 2 do 30, levé 4 plus. Levá 4 plus do 50, pravé 4 plus. Teď pravá 4 plus do 60, levá 3 plus. Pravá 4 plus do 60. Levá 3 plus. Levá 3 plus 60. Levá 1 do pravé 1 řeš a levá 2 plus. Pravá 1 řeš do levé 2 plus. Do 60 levé 1 minus. Levá 1 minus do 100 pravé 1. Tady to drž furt. A 100 pravá 1. Levá 1 minus 100 pravá 1. A pak 100 pravá 3 plus. Pravá 3 plus 50. Pravá 3 plus 100 pravá 1. Pravá 1 do 300 brzdí retardér zprava. Tady to drž až k retardéru. Prava 120. 120, levá jedna v brzdách a retardér zprava, hned za ní. Levá jedna v brzdách, retardér zprava, hned za ní. 150. Horizont je pravá jedna minus. Horizont je pravá jedna minus a 300. Pravá jedna minus, 300. Brzdí retardér zprava. Levé dvě úzké, 30 pravá, jedna mínus, stáhla, pravá jedna
Ztratili jsme tam chviličku. Trošku, malinko. Tak dvě, tři vteřinky, no. Ale uhnul. Dobrý, dobrý, věděl o nás.